Pěkně vítám. Máme 3. května. Dobouchal jsem tady zbytek cibule. Už ji tady vlastně takhle přesazuju asi týden. Když mám čas, tak se udělají 2-3 řádky. Vidíte to? Takže ta první, co jsme začínali, tak ta je třeba týden stará a tahle se dělala včera. Naposled, jo. Chytá se to naprosto bezprostředně, naprosto perfektně. Dalo by se říct, nikdy neříkám 100%, ale tady si skoro si myslím, že 100% se uchytne. Ty cibule, mám tady různý druhy ty cibule. Kdo chce vědět, jak jsem to dělal, zase ze semínka je to. Pod videem jsou další videa, ty si zkoukněte. Pak se teprve ptejte. Jo? A jdu ukázat, jak jsem tu cibuli vlastně vysíval, nic na tom není. Výhody a nevýhody té cibule si řekneme za chviličku u toho výsevu. Takhle vypadá cibule, která byla 13. února vysetá ze semínek do takovéhle podmisky. Co se tam stalo? Samozřejmě klíčivost byla lepší, ale ty silné rostliny utlučou ty slabý a pak rostou jenom ty silné rostliny. Takže čím později vlastně člověk sází, tak tím je tam míň rostlin, ale stejně jich je tam opravdu dostatečné množství. Já jsem letos sázel asi, nebo vysíval jsem asi 5 druhů cibule, ale prakticky všechny se shodují v tom, že chci, aby byly skladovatelné, kromě asi té bílé cibule, která jediná není, tady z těch, co mám, a potom taky tam mám nějaký velký cibule. Ta velká cibule je přesně tady ta, to je ta Globo. Tyhle cibule, když mají opravdu nějaký astronomicky dobrý podmínky, tak můžou dorůst až 3/4 kg, něco takového, 750 gramů. Nevím, jestli se to dobře pamatuju, myslím si, že jo. Nějak se tím zvlášť nepářu a není na tom, co zkazit. Dalo by se říct, že nevyhodíte jedinou sazeničku. Ok, tak je to krásně prokořeněný. Co s tím teď udělám? Tady mám nádobu s vodou a opláchnu tu hlínu z těch kořenů. Ještě si tady ty rostlinky všechny narovnáme. Každý rostlinky je škoda, protože každá rostlinka je jedna cibule v budoucnosti. Tak. A opláchnu to. Samozřejmě ta hlína zůstane na dně toho škopku, takže taky o ní nepřijdeme. Tak, hele, už máme hotovo, koukejte na to, jako bílá prdelka. Teď já tu cibuli zkracuju. A protože vím, že mi zase budou lidi říkat, proč to zkracuješ, protože to mám vyzkoušený, když to zkrátím, tak se chytne prakticky všechno, nebo fakt všechno. A když to neskracuješ, tak nevím, co se stane. Ale tady to je vlastně osvědčený pokus, postup, tak ho prostě dělám. Jo? A pokud někdo chce neskracovat, neskracujte. Vaše věc. Šmik, šmik, šmik. To by bylo na chleba s máslem, co? Přesně vím, že mi to tam budete psát. Přichází na řadu ta obrovská alchymie, jak zasadit tu cibuli. Jo? Hlejte, není na tom naprosto nic složitýho. Vy se ptáte, co mi tady dělají ty česneky. Kdo sleduje videa, tak ví, že jsem tady měl česneky. Fakt krásně se chycený. Měl jsem je zamulčovaný slámou, utekly mi slepice. Trošku tady to vyrabovali. Tak já samozřejmě to nechám jakoby ležet ladem. A zasadím sem ty konci buly. Tak, koukejte na to. Takhle si vyndám jednu sazenici, koukejte. Má krásný kořínky. Vemu nějaký předmět, udělám si rejhu, vrazím to dovnitř, zatlačím, hotovo. Ty cibule by měly být takhle velký, tak s tím počítám a také dávám od sebe trošku dál než klasický cibule. Vypadá to, že cibule Globo bude opravdu hodně letos.
Tak a zase nějaká rejha. Šup. Kdo by si chtěl najít ty cibule, jak jsem to dělal, jak jsem to vysíval, všechno je dole pod videem. A zatím mi to funguje skvěle, dělám už to několik let a úplně jsem opustil sazečku. Je tohle víc práce, to jako o tom žádná. Je to víc práce, víc starostí. A dokonce i menší výnos, protože cibule ze semínek je třeba o 10% menší než ze sazečky. Na druhou stranu by měla mít větší odolnost, to znamená díl skladovatelnost. My máme ještě dneska, a to mám opravdu, mám bídnej sklep, a ještě dneska jedeme z naší cibule z loňska. Tak tady to máme na česnek. Tak. Jsem taky zvědavej. Tak mám vysázeno a řekl jsem si, že na závěr dáme co do nádobné. Mám je, tak co. Dolu jsem dal nějaký bordel, nějakou slámu, teď na to hodím slepičí kompost a nahoru posledních 10 cm dám substrát. Jo?
protože cibule nemá ráda přímý, jakoby přímo živiny. Tak uvidíme, třeba to schně, jako tohle vůbec, jako nevím, jak ten slepičí kompost je prostě ostrý, jo? Nemám ho ještě vyzkoušený na tady ty choulostivější věci. Tak je to asi nějaký test. Buď to schně, nebo vyrostou prostě Mount Everesty. Je jedno z toho. Tak, hotovo. Nalevo je White Glob, napravo je Glob. To se bude dobře pamatovat. To já to poznám podle barvy potom, jo. Není kam pospíchat. Kloučí se s váma starý slepice, nový slepice neboli rackové. Naše kuřátka se s váma loučí. A cibule, co jsem dneska přesadil. Jsem spokojený. Myslím si, že hele, proč tady mám vytrženou cibuli? Ach jo. Dobroš. Teď on to ještě zaliju vodou samozřejmě, ale takým rozprašovačem. A už jenom budeme čekat s pytlem a s rejčem, až to doroste. Víte se hezky, kdo se chce věnovat pěstování cibule ze semínek, tak to vřele doporučuju. Protože to je úplně jiný zážitek. A tak to. Prostě vás to víc baví. No, než když vemete nějakou sazečku, kterou někdo někde tamhle předpěstoval, prasete ji do země a pak si říkáte, ty bláho, to nám to ale krásně vyrostlo. Tohle je prostě vyšší meta. Tak jo, mějte se hezky. Pěstování cibule zdar.